My jsme vyrazili se podívat na motorky dneska. Je škoda, že nám úplně nevyšlo počasí, takže některé stroje jsou zakryté, protože tady furt prší, neprší. Ale aspoň vám ukážu pár. Tady je Harley 114. To je jediný, co o tom vím, protože jsem si tam přečetl. Tady tahle vyhrála jako nejlepší nástřik, Best Paint, tam je napsané. Víte si, jak je to úplně územně ta motorka. A víte si na to přední kolo. Přední kolo mám zhruba po pás. Fakt to obrovské. Jinak je to, to tady ukážu na plakátě, je to tady ten Cartel Beggars Autotronic Key West Run 2023. Jak můžete vidět, tak jsou tady všude dokola motorky. Zkusí to projdem. Tady jsou zakryté, ty asi neuvidíme. Jinak většinou jsou tady všude Harleje. Tady další z Harlejů. Co to má napsané? Aha. Co bylo? Můžete každý přečíst sám. Tady máme jako armádní tříkolku. Taky Harley samozřejmě. Další Harley, tady dokonce 114. A to je takový custom, ta barva je nádherná. Za mě teda pěknější než ten nástřik tam, když tam ten byl udělaný fakt jako takový paintbrush. Mějte se na ty stupačky a na všechno. Do posledního detailu. Dělaný. I ty válce jsou, to je kanále, pokud na tom, že to tak krásně je reflektivní. Další Harley. Ono to bude asi většina Harley. Mám takový pocit. Tohle jsou repráky, kdyby někdo nevěděl, tady to. Další, většinou jsou to všechno takové custom udělané. Fakt pěkný stroj. Tady v bílém. Vypadá tak pohodlně. Červená, tak to musí být úplně super pohodlně. Tady mají brašničku na vodu. Tady a tady. Stupačky. Rezavý, nevadí. Nápis. Tady tohle je taková... Is it more red or more orange? Orange. And you see? Orange and red. Uh-huh. Můžete vidět tu perleťku v tom úplně nádherně. Tohle je dobrý střík. Je další zakrytá kvůli dešti. No a tady je Road King. Harley Davidson Road King. Všechno to jsou Harley, tady koukám jeden za druhým. Nějaký Harley k výročí 100 let. Jsme jich spousty, vidíte, že tu jsou volné místa. Jsme jich spousty potkali ve městě jezdit. Takže tak, tady tohle je červenáček krásný. To je fakt pěkná motorka. Ty displeje, všechno už digitální. Tady další Harley, ten je Milwaukee 8 107. Tak si to něco znamená, já vůbec netuším. V motorkách se nevyznám. Tady si dívejte na ty výfuky.
ten má jenom otáčku mě, ten vlastně ani neví, jakou má rychlost, ten má jenom otáčku mě, ten prostřed stačí. To je jako deluxe, napsané asi jo, na ty špice, to je úplně extrém. Tak to parádička. Tady je hrozná škoda, že takhle je zakrytá, protože to je úplně takové ty majamské barvy, ta kombinace. To si myslím, že bude hodně funny, tadyhle motorka. I ty špice vypadají fakt zajímavě. Vidíte? Cartel Beggars Motorcycle. No. Na to bych se i podíval, člověče. CC Karma, na značce napsané. Tady je další zakrytá. Tam jsou taky zakryté. Tady zase máme pár odkrytých exemplářů, tak na to můžeme kouknout. Street Glide. Tady taky Street Glide, tak to jsou stejné. Z téhle strany. Tady to vypadá tak pohodlně. Tady ty též, některé jsou fakt jakože úplně si říkám, že se na to musí hrozně špatně sedět. Ale krásnost. Teď nám tam někdo odjíždí. Tak se kouknem na odjezd. Tohle je krásný exemplář. Ještě na tom slunku. Dějte se, to má pěkně udělaný. Nevím, jestli to je akorát nálepka. Si mi zdá, kdyby to tady praskalo. Ale vypadá to jako nástřel. Pěkné, pěkné. Obrovské, ty přední kola, to je fakt jako něco. Další, to je úplně černá. To 14 kubických palců. Aha, tak to bude označení v kubických palcích. Tak dívejte se, už jsme se zase něco nového dozvěděli. Teda aspoň já. Naleštěné to mají jak při koule. Krásný. Tady je takový Can-Am. Třikolka. BPR motor. Ty BPR dělal Evinrude outboardy. Protax. Mají takový vozíček za sebou, to je parádní. Vypadá, jak kdyby se na tom dalo sedět ještě snad aj. Takový bonbon. Tak další Can-Am. Vidíte ledky na řadící páce. A i tady kolem. Může být pěkné na světle na večer. Tady jsou slingshoty a když vidíte v Americe jezdit auto s takovým pucle, takový puzzle na sobě, tak to většinou je na podporu autismu, tak jak to vidíte tady. Takže má to svůj význam, to je přesně to logo. Uvidíte, má to i na značce napsané. Většinou jsou to třeba členové rodiny nebo tak nějak s autismem. No, tak máme dalšího slingshota, ten je zakrytý, tam mi to spadlo ze zadu. Jenom stejně teče. A ještě tady jako je oranžovo-černý. Polaris slingshot. Já se chystám si ho tady půjčit. A dělat malou recenzi, celý den se slingshotem, to je dokonce manuál, tady ten pětirychlostní manuál. Slingshot SLR. Zadní kolo,
Opravdu je to manuál. Můžete vidět plyn, brzdu a spojku.